Dobrý den. Jak poznat, že ten člověk, se kterým teď právě jste, je ten, se kterým budete chtít být po zbytek vašeho života? Jak zajistit, že ten partner, se kterým jste, je partner pro vás? A že nebudete muset jednou brečet nad svým vztahem, že to není on, že jste si možná měli vybrat někoho jiného, že jste měli začít žít s někým jiným, anebo že jste měli ještě chviličku počkat. Jak zajistit, že žijete s tím pravým? Jak zjistit, že je to skutečně on a že váš vztah do konce vašeho života bude stát za to? Vztahy se dnes zabývá skoro každý, protože vztahy jsou důležité. Vztahy přinášejí buď to radost, anebo přinášejí bolest. Nebo dokonce mohou přinášet i letargii a nepochopení a vyčítání a žárlivost a spousta nepříjemných dalších situací. Existuje vůbec nějaká pomůcka, abych dokázal poznat, že ten vztah, který mám já, je skutečně pro mě? Že nebudu muset strádat, že nebudu muset trpět, že nebudu muset stejně tak jako 52% lidí v našem státě projít rozvodovým martýriem a dělit všecko. Dělit majetek, dělit vztahy a trápit se nad tím, že to, co jsem doposavat vybudoval, bylo v podstatě k ničemu. Kam se poděla ta úžasná láska, kterou všichni cítíme na začátku? Kam se poděl ten úžasný vztah? Kam se poděla ta náklonnost? Kam se poděly ty bezesné noci? Kam se poděly ty úžasné vyhlídky? Kde jsou? Nezbylo vám nic. Špatně zvolený vztah je prokletí. Špatně zvolený vztah znamená konec něčeho krásného, co bylo a co se nakonec ztratilo. Jak to udělat, abych dnes mohl poznat, že ten člověk, kterého chci pro svůj život, je ten pravý? Jak to udělat, abych mohl dobře rozpoznat, že nejsem s někým, s kým zanedlouho budu tvrdit, že s ním být nechci? Jak poznat, že ten partner, který se vám dneska zdá tak úžasný, může zanedlouho být tím nechtěným? Poznejte 6 metod, které vám pomohou zjistit, zda ten váš partner je skutečně pro vás. Které vám pomohou tohoto člověka vidět v jiném světle. Které vám ho ukáží pod určitým úhlem, kdy zjistíte, jestli on je skutečně tím, se kterým vám v životě bude dobře, anebo se kterým se můžete docela nepříjemně trápit. Poznejte, jak si sestavit domácí ústavu. A poznejte, jak využívat dobře metody 3x a dost. Jsou to určitá tajemství, určité pomůcky, které vám odhalí a ukážou, že ten, kterému dnes říkáte váš partner, jim zůstane až do konce vašeho života. Objednejte si toto naše nové DVD, které vám přináší záznam z mé přednášky, kdy se snažím ukázat svým posluchačům, že život v dobrém vztahu pokládá základ pro blaho a pohodu ve všech ostatních životních oblastech, jako je práce, peníze a zdraví.